kapitola 0 až 20a, strana 13, cvičení 2. Přečteme si zadání. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Dnes budeme používat dopočítadlo k dopočítávání do 15. Tak třeba 15 označíme matýskem, 9 a do 15 nám chybí, n -n, ne, 7 ne, 6. Ano, 9 plus 6 rovná se 15. Co kdybych to otočil? 6 plus 9. Ano, také to je. Nebo 8 plus. Zkusím 7. Ano, to jsem trefil. Takže takhle můžete experimentovat, jak mohou vypadat příklady. Které dávají výsledek 15. A my se pustíme do práce. 15 rovná se 11 plus, no na to dopočítadlo asi nepotřebuji. 11 plus 4 to je jednoduché. 15 rovná se 8 plus. Tak to jsem před chvílí zkoušel. To si myslím, že bylo 7, ale někdo by to nechtěl dělat, třeba na dopočítadle a zkusil by to počítat třeba z hlavy. A jak by se to dalo udělat? Pamatujete, jak jsme patnáctku nebo jiné číslo rozdělaj, rozdělovali na tři části? První dvě části do deseti a potom do toho čísla. Tak to zkusíme. Osm do deseti mi chybí dvě a do patnácti ještě pět. A teď to hledám dohromady. Dvě plus pět rovná se sedm. A mám to taky. Osm plus sedm rovná se patnáct. Skvělý! 15 rovná se 5 plus, no tak to víme z hlavy. 10, samozřejmě. 15 rovná se 2 plus, no to je těžké, lehké. Já bych si mohl pomoct. 15 minus 2 rovná se 13. Protože 13 a 2 rovná se 15, dominová karta. Takže já mám vlastně tři různé možnosti použít dopočítadlo, dopočítat to přes desítku, a nebo přijde ke sčítání na pomoc odčítání. Tři možnosti, jak vyřešit příklady v tomto cvičení. Tak se do toho dejte.